Tak na úvod videa, tady mám takový jakoby organizační okénko, mě akorát teďka dojel balík z Lidl shopu, teďka přistalo pepelko, z čehož mám velkou radost, že to šlo takhle rychle. Objednala jsem si tady takovýhle jakoby policový díl, a nebo jak tomu nazvat, prostě taková jako polička, nebo sedá, nebo prostě vůbec nevím, kam to zařadit, prostě takový regálek, je to z bambusu. A hodlám prostě udělat s touhle hrůzou takový krátký proces, protože se mi absolutně nelíbí, jak to máme takhle na zemi. Je to opravdu prostě, je to hrůza. No, máme tady takhle prostě ještě zimní boty, takže s něma se teďka rozloučíme na půl ruku a tady v těchhle jakoby košíkách nebo v takových plátěných organizérech, tak mají holky prostě, každá má svůj košík a strkají si do toho čepice, šály, já nevím, co ještě, kalhoty třeba na převlečení a tak. Každá má svůj košík, a což je jakoby celkem taková praktická věc, ale prostě se mi to nelíbí, jak to máme na zemi, prostě je to hrůza. Takže s tímhle teďka chci trošku zatočit a udělat to takový jakoby zorganizovanější a v prvé řadě tak vytřídím ty boty, aspoň je trošku očistím a dám si sem tu novou poličku, takže jdeme na to. Takhle už je to hotové, já jsem opravdu strašně spokojená, protože prostě věci, když leží na zemi, tak to fakt vypadá dost jakoby neuspořádaně, nebo prostě, jak bych to řekla, prostě je to tam takový jako provizorní, no přece jenom takhle, když už je tam nějaký ten regálek, tak to vypadá o dost líp. A doufám, že v nejbližší době zmizí i tady tyhle tři organizéry, protože v těch třech organizérech tam mají opravdu holky většinou takové jakoby zimní věci. Mají tam čepice, rukavice, šátky, dokonce ještě všechno v náhradních variantách, takže opravdu toho je strašně moc. Mají tam rifle, mají tam věci na převlečení na ven, takže věřím, že ještě časem zmizí i ty košíky, nebo minimálně aspoň dva bych chtěla, aby tak nějak zmizely, že až se začnou třeba nosit také jako šaty, tak opravdu nebude potřeba tam mít takhle tři organizéry plný zimních věcí, takže to taky nějak v nejbližší době zlikviduju a za mě teda úplná spokojenost, takže paráda. A s organizováním věcí jsem ještě úplně neskončila, protože jsem tady teďka vytáhla věci, které jsem měla strašně dlouho už v šatně a nastal jejich čas, kdy jsem opravdu naplnila igelitky a odvezu to dneska do Cloctexu, aby se mě to trošku zase uvolnilo v té šatně a měla tam tak nějak víc míst. Prostě jsou to nějaké staré oblečení po holkách a už to prostě nemáme kde uplatnit, ale jsou to strašně hezké věci a tak bych to ráda, aby to ještě někdo využil, tak proto to házím do toho Cloctexu. Tak já vás ještě takhle dodatečně zdravím u nového videa a s takovým jakoby příchodem teplejšího počasí a s tím jarem, tak jsem dostala úplnou strašnou chuť na různý organizování věcí, tak nějak zbavování se věcí, které už fakt jakože nepotřebujeme. A podařilo se nám díky tomu, že jsme měli v obci minulý týden velkoobjemový kontejnery, tak se nám s Jardou podařilo vytřídit dost věcí z dvorku, které jsme nepotřebovali, které prostě nám už zavazily. A díky těm velkoobjemovým kontejnerům, tak se nám podařilo se jich zbavit a nemáme vlastně s tím nějak extra velké s nějakým jakoby problémy nebo tak. Za to jsem strašně, strašně ráda, je to opravdu super příležitost. A díky tomu vlastně máme tak jakoby zase blíž k tomu našemu zvelebování toho našeho mini dvorečku.
A strašně mi to navnadilo právě v tom dalším organizování, takže jsem se do toho pustila. Tak jste viděli, že jsem prvně organizovala tu naši předsíň, protože předsíň je přece jenom taková jakoby první část domu, kdy když přijde nějaká návštěva, tak vidí jako první předsíň. A prostě mě to tam hrozně štvalo, když ty věci prostě ležely na zemi. Dlouho mě to štvalo, nevěděla jsem tak nějak, co si s tím počít, kam ty věci všechny dát. A právě díky tomu, že jsem nějak prostě na nějakou takovou náhodu jsem prostě narazila na Lidl Shop a byl tam právě tady tenhle, já nevím, botník, nebo já nevím, jak bych tomu měla říkat, lavice. Tak jsem si říkala, jo, to by tam přesně mohlo sednout a sedlo to a jsem za to strašně ráda. Fakt to tam vypadá o dost líp. A v tom organizování bych ráda pokračovala dál a dneska se mi podařilo odvést zase do toho Clocktexu právě to oblečení a budu v tom určitě pokračovat, protože musím říct, že to je strašná taková jako droga mít něco vytříděného, prostě udělat si pořádek ve věcech, udělat si prostě místo, protože jsou opravdu třeba místa, kde jsou úplně hrozně přeplněných, je tam chaos a když se to vytřídí, tak je fakt z toho strašně dobrý pocit a je to, dovolím si tvrdit, že to je strašně návykový, takže já se těším, až budu moct zase něco vytřídit. Plánuju teďka, co budu třídit v nejbližší době, ale určitě něco vytřídím, protože se na to hrozně těším, na ten skvělý pocit toho, když jsou ty věci vytříděný a ten prostor je prostě prázdný, uklizený a tak, jak má být. Takže tak. Víkendové vaření oběda a poslední dobou teda docela často říkám, že se mě nechce vařit a bohužel dnešek teda není výjimkou, vůbec na to nemám náladu, na nějaké vyvařování, ale prostě hodně co jíst musíme. A tak jsem prostě vytáhla papiňák, protože papiňák je pro mě opravdu velký, velký pomocník ve vaření a je to taková samostatná věc. A vytáhla jsem prostě věci z mrazáku. Mám tady takhle zeleninku, tady je mrkvička, je tam někde nějaká petrželka a celer. A ještě jsem vytáhla takhle vepřovou pečení bez kosti, ještě zmražený, oboje ještě zmražené, tak jsem hodila takhle do vody. Je tam možná tak dobrýho litr a půl vody a za takovou dobrou možná hodinku, hodinku a půl jsem udělala takhle krásný lahodný vývar. A tady už mám takhle ve vedlejším kastruku, už mám takhle kostku másla, česnek a cibuli a spolu to všechno opražím, zapráším moukou a zaliju to právě tady tímhle vývarem. Potom to ještě nějakým způsobem třeba dokořením, nějakou sojovkou nebo prostě nějakou takovouhle záležitostí, nějakým kořením, ještě nevím, třeba nějakým tymiánem a udělám takovou jakoby omáčku veluté a budeme to dávat takhle s těstovinama, maso nakrájím na plátky. A tohle bude náš dnešní oběd, protože dneska se mě opravdu totálně nechce vařit, nemám prostě na to poslední dobou nějak náladu a bohužel to říkám docela často, že už se mě fakt nechce nějak, nemám prostě na to teďka vůbec myšlenky na nějaké vaření a díky tomu papiňáku tak se mě daří vařit opravdu takový celkem zdařilý obědy, i když prostě na to nemám vůbec náladu, takže to bude náš dnešní obídek. Takhle už vypadá teda hotová omáčka, je to teda dochucené sojovou omáčkou, protože Sarinka ho má hrozně ráda poslední dobou. Dala jsem do ní trošku hořčice, asi takovou lžíci a zahustila jsem ještě trošku solamilu, protože byla poměrně řídká. Jinak teda je hrozně taková jemňoučká, lahodná a ještě ho zkusím teda propasírovat, protože bych byla ráda, aby byla opravdu taková úplně co nejjemnější. No a tady už máme maso, které se opravdu krásně rozpadá, jde úplně krásně takhle rozebrat na takový jednotlivý vlákinka. Je to teda vepřová pečení bez kosti, já jsem si to pečení strašně poslední dobou oblíbila, protože je taková libová a hrozně dobře se dusí a používá se dobře na stejky nebo na grilování, takže za mě je to poslední dobou hrozně oblíbený maso. Takže máme hotový oběd, máme tady takhle těstoviny, tady máme takhle na plátky nakrájené masíčko. A tady už máme takovou hotovou omáčku, už je předsezená, takže je taková homogenější a je fakt hrozně lahodná, takže my jdeme obědvat. Zítra jdeme na návštěvu a jelikož jsme neměli dneska úplně co dělat, tak jsem si říkala, že bych mohla něco vyrobit na zítra a vzít sebou nějaký dárek. A tak jsem tady vytáhla takhle sojový vosk a udělala jsem si sojovou svíčku, takhle se třema růžičkama a ještě pár takový ozdobený pár lístečkama a s dřevěným knotkem. Tady mám jednu takovou menší a tady mám jednu takovou větší. Ten knotek pak samozřejmě bude zakrátit, tak jsem si říkala, že udělám takový aspoň dárek sebou na návštěvu.
Tak máme tu už květen, je 2. května a je úterý a já jsem teďka vlastně možná tak dobrý 2 dny nevzala foťák do ruky, protože ono ani de facto nebylo co natáčet, protože my jsme měli sice prodloužený víkend, ale jeden den jsme vlastně byli takhle doma, bylo škaredě, druhý den jsme byli na návštěvě a třetí den vlastně tak Jarda pracoval na zahrádce, natíral na pergolu dřevo. A já jsem měla zase svoji práci, protože dneska odjížděla Sárinka poprvé na školu v přírodě, tak jsem se včera věnovala tomu, abych ji zabalila tak, abych to všechno nachystala. A dneska teda odjela na školu v přírodě úplně poprvé, je dneska úplně, úplně poprvé někde sama. Protože vždycky, když se někam jelo, tak buď to byla s babičkou, nebo byla se mnou, nebo byla tak prostě vždycky s někým z rodiny, ale takhle jede úplně poprvé sama. Ono se vlastně takhle vlastně dlouho nikam nejezdilo, protože když chodila třeba do školky, tak školka vůbec jako nějaký školy v přírodě nezařizovala. Potom, když byla už ve škole, tak byl covid a tím pádem se nikam nejezdilo. A až je teďka vlastně v té třetí třídě, tak jede teďka úplně poprvé. Jsem na to hrozně zvědavá, strašně se tam těšila. A už včera vlastně nemohla vůbec dospat, prostě šla spát opravdu možná tak dobrý, už bylo možná i po 10. Pořád vykládala, jak se tam těší, furt, co tam bude dělat a tak. Takže věřím, že si to užije. A je tam jenom takhle na takový jakoby zkrácený týden, protože tam od úterý do pátku a v pátek se vlastně vrací, takže jsou na to zvědavá, co na to bude říkat. Tak jinak já mám pár minut, než začnu zase pracovat a chtěla bych ještě tady uklidit trošku v ložnici, protože v té jsem už dlouho neuklízala, už je to opravdu potřeba a chtěla bych i povlíct z postele, takže se do toho teďka rychle pustím a až to dodělám, tak si prostě udělám nějakou svačinu, udělám si nejspíš čaj s mlíkem a půjdu pracovat, takže to jsou také plány a já se jdu do toho teďka pustit.
hlásím, že už tady mám uklizeno, už kompletně, mám i povlečení čistě vyprané, což je úplně skvělá věc, když to vlastně peru, tak to rovnou dám i do sušičky a co je hrozně fajn, tak ta sušička to opravdu během, já nevím, 2 hodin vysuší a tím pádem vlastně já to v jeden den všechno vyperu, vysuším a rovnou povleču, takže nemusím mít ani více do povlečení, takže to je za mě úplně super. Mám to vypréné ve své oblíbené škrobence, což je úplně pro mě naprosto úžasná vůně právě na to povlečení. Udělala jsem tu takovou menší změnu. Tady tuhle kytičku jsme měli tady takhle na stolečku tady v tom rohu a naopak tady tuhle kytičku jsme měli tamhle v tom rohu, ale přece jenom tam ten roh je celkem takovej tmavý a úplně si nemyslím, že by se jí dařilo, takže jsem si tam ty šuplíky posunula do toho rohu a kytičkám jsem takhle udělala nový místečko, takže za mě super, mám z toho velkou radost a hned se tady zase cítím trošku líp.